Zdraví vás Synchr ze seriálu Zapaříme a je to po další době u hry Warcraft 3 Frozen Throne Reign, blbost Frozen Throne Reign of Chaos a budu pokračovat v kampani. Promiňte, omlouvám se, dneska asi nebudu napodobovat Arthase, protože jsem to zkoušel jen tak ze srandy a bolí mě z toho v krku. Zkoušel jsem tím jeho hlasem mluvit toho trošku díl a bohužel mám z toho hlasivky bolavý. A to jsem to zkoušel pár sekund, takže opravdu to není žádná sranda pro mě. Ale možná to zkusím. Ale snad budu potom ještě mluvit zítra. Takže dáme hra jednoho hráče. A kde jsem to vůbec skončil? Už je to velice, velice, převelice dlouho. Tak by mě zajímalo, kde jsem skončil. Kapitola 7. Obléhání Dalaranu. Na druhý den ráno u bran Dalaranu. Pro pokračování stisněte libovolnou klávesu, tak to samozřejmě udělám. A vidíte. Mluv, hlupáku. Mluv, hlupáku. Vidíte, ještě to zvládnu, ale bolí mě to strašně v krku. Mrazivý smutek hladový. Tak. To by bylo. Tak, máme tady akolity. A ty se ptají, kde má být prolita jejich krev. A vidíte, oni tady mají dokonce bázi, parchanti. Musíme zničit. Mluv, hlupáku. Mrazivý smutek hladový. A konečně. A konečně. Mrazivý smutek, mrazivý smutek hladový. To by šlo. Ani nevíte, jak mě z toho bolí v krku. Ha, už to radši zkoušet nebudu. Zase někdy příště. I když mě to nutí, láká, abych furt to vyslovoval, ale budu si držet, protože nechci přijít o hlasivky. Tak, to by byl můj konec. To by byl můj konec. Kde má být? Konec. A veliký, převeliký konec. A tady mám ještě další bojovníky. Mám tady dva. Ďábla pekelného a dokonce bys mohl trošku dát hudbu. Aby to nebylo takové slabé. Cože? Mé schopnosti jsou tady. Tak, vysekal jsem tady tu blbou vesnici. Mrkneme se sem nahoru. To by šlo. To by šlo. A konečně. A konečně. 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 To by šlo. To by šlo. Poznáš nekonečné utrpení. Poznáš nekonečné utrpení. Zabijeme Kryntora Doril Magefond. A i Kryntora toho, je mě zabili asi jednoho toho gula. Ale já si ho nenechám zabít jedním elementálem. To by šlo. Nenechám si ho přece zabít. To bych byl veliký hlupák. Takže se ničíme tady ten stan, ano, zničíme ho. Ničíme ho a nebudeme se s ním vůbec patlat. Tak. Cože? Rychle zpátky do báze! Co zase? Konec. Teď jsem začal, přece neprohraju. Pojďte k hlavní bázi, ať vám nakope koule. Jednoho jsme sundali. Tak. Už si to sem štrádujou. Ježi, kam jdete? Cívku na svého pavoučka. Hlavně nesmím přijít o katapulty, protože katapulty jsou docela dobrý. Co zase? Poznáš nekonečné utrpení. No. Sice jsem poznal nekonečné utrpení, ale... Ale budu muset vybudovat další věci. Bez kterých se určitě, ale určitě neobejdu. Cože? Bolí mě v krku. Škoda. Je to veliká škoda. Ne v krku, ale hlasivky. To je ještě horší. To přehnal jsem to. Mluv, hlupáku. A není to nic lepší, když zkouším napodobovat Arthase. Tak, co pak tady máme dál? Aha, jediné přání sloužit. Podíváme se, co potřebujeme za budovy. Všimli jste si, že já vůbec neřeším těžbu. Těžbu dřeva. Aha, těžba dřeva je dobrá, tak proč bych ji řešil? Ano. Uděláme pavoučka. Uděláme si nějaké ziguraty tady, protože ty budou velice, velice, převelice potřeba. Jeden sem, druhý sem.
Ano, pane. Tady mi nikdo poroučet no, nebude. Musím říct, či tady tu ješ. Pro Arta se by to neměl být žádný problém. Vidíte. Pro něj to je procházka ne procházka, ale procházka růžovým sadem. Nebo zahradou, nevím, co jak to nazvete vy. Ale tady se něco hejbe. Aha. Je tady Peril Spellbinder. No, vidíte, já hraju na hard a nic nedělám. Nemám žádnou produkci, nemám žádný budovy. Myslím, že to pro mě skončí velice převelice rychle špatně. Což já nesmím dopustit a začnu rychle stavět. Bude mi potěšením. Vidíte, je mu potěšením stavět pro mě. Aha, tady už mám budovu. Tak to bych udělal velikou chybu. Uděláme si vylepšení. Čarování dokončeno. Kde má být prolita? Kde má být prolita má krev? Můj osud je spečetěn. Můj osud je spečetěn. Bude mi potěšením. Bude mi potěšením. Ano, mě bude taky potěšením, jenom se dostanu přes tady tu kouzelnou sračku. Co zase? Ale teď se nejsem jistý úplně kudy. A tady tudy. Tak Artasi, kolik toho vydržíš? Mrazivý smutek hladový. Jo, myslím, že Artas, myslím, že může bojovat docela dlouho. Takhle pošle cívku na jednu nebudu říkat to slovo, ještě jsem to nedořekl. A myslím, že tyhle hrdinové se o to postarají sami. Když to bude, když bude trochu many, tak to všechno půjde. Co zase? Mrazivý osudová volba. Mrazivý smutek hladový. Osudová volba. Mrazivý smutek hladový. Myslel jsem. Jistě. Dobře, von. Cívku na tebe. A konečně. Čarování dokončeno. Není tu něco v pořádku? Vidíte, tyhle dva se krásně doplňujou. Nepotřebuju nic strašného, stačí mi Artas a Kel'Thuzad, kterýmu za chvíli hodím cívku a vyléčím ho. A nikdo mi nemusí poroučet, já to zvládnu. Konečně. Dokonce bych si tady mohl udělat kamarády nesmrtelňáky. A konečně. Ale Kirin Toras, Perila Sperbringera, s tím se vůbec mazlit nebudu. Jenom potřebuju, a budova se mi vylepšuje, to je přesně to, co jsem chtěl. Arcimák byl zabit. První aura se rozptiluje. Arcimák byl zabit. První aura se rozptiluje. Tady nikdo poroučet nebude. Druhý arcimag. A tady máte dalšího arcimaga. Naštěstí mi to nic nedělá. Vidíte tady další arcimag, kterýmu se musím dostat. A tas by potřeboval trošku oživit, takže potřebuje sluhy, který by vysal. Jenom, že potřebuji další 3 levely, ale ty bohužel nemám. Protože tak nemůžu obětovat ghouly, což je velice mizerný a šlo mě to, ale to vůbec nevadí, protože já si, co to tady je. Vycvičit smrtonožka, vycvičit nekromancera. Aha, dekromancer, ten se mi určitě bude hodit, já jsem miloval dekromancery vždycky. Protože jsou velice dobří. Vyberte si, potřebovat nakrmit. Tak, vypadá to, že tady jsem to vysekal, doufám, že tady odsaď nic nepřijde. Nemělo by, budu se v tom modlit a pošlu to sem. Tady si můžu nakoupit nějaký, vidíte. Kámen zdraví, ten by se přesně Artasovi hodil. Artas se koukám štve, že se na něco ptám, nebo že mu chci něco přikázat. Ale holt s ním nic neudělá, protože je pod mým velením. Nekromancera. Nekromancer. Tak, teď už bych měl mít hřbitov, ale potřebuju obětní hrob. Ano, obětní hrob, už to chápu. Můj osud je spečetěn. Můj osud je spečetěn. Takže pavukům dám vyzkoumat sítě, protože ty se určitě budou hodit, když už ji dělám, tak by to bylo docela špatný, kdybych to neudělal. Velká nevýhoda pro ně. A máme tady útok bytostí. Ano, útok bytostí, přesně to chci. Výzkum byl dokončen. Ano. Tak. Jdeme na to, Artasi. Koho zabiju s cívkou tady toho? A mrsknu na ně jednu... Ježišmarja.
konečně. No, nevypadá to, že bych to zvládal. Cože? Vidíte to? Dokonce na mě útočí z tady ty strany. To si zaslouží cívku. A jeden frost. Se chcípni, darmo žrouté. O, moje armáda! Zemřete! Sakra, mě bolí v krku, ani nemůžu křičet. Zasraný hlasivky. Pardon, já nebudu moc mluvit dlouho asi. Já jsem takový idiot, že jsem si je pěkně rozkurvil. Ale to teď vůbec nesouvisí, musím zabít tady ty blbý koňáky. Cívku na ně! Manu bych potřeboval. Armáda nemrtvých. Vidíte, to útočí na mě dvě strany. Ale musím si rychle oživit pavoučka, protože ten velice, velice, velice drahý pavouček. Tady mi nikdo poroučet nebude. Už máte cíl? Já jsem temnota. Já jsem temnota. Má trpělivost je u konce. Konečně. Já jsem temnota. Má trpělivost je u konce. Spojme své síly. Dostat se do sedla a zemřít. A už se mi z toho staly kusy masa. Rychle pryč. Tady mi nikdo poroučet nebude. Tady. No radši už to po něm opakovat nebudu. Nebo zítra opravdu budu mít velký problém. Tak, vysvět, že nekromancera mistra. Nekromancer mistr je mistr Twister. Co zase? Tak. Tady mi nikdo poručí. Ještě, že tady mám Artase. S Artasem se cítím hned líp. I když bych potřeboval zrušit tamhle tu budovu. Protože... Ježiši, běž! Ty jsi úplný idiot, nebo co? Potřebuji špeky. Kde jste špeci? No, špeky, špeky, špeky. Kde pak máme dalšího... Akolitu? Tady Akolita. Akolito, vytvoř mi jeden hřbitov. Potřeba dvě rmy. Kde pak mám Artase? Tady jsi Artasi. Dávej si pozor. A pláš inteligence, přesně to jsem potřeboval pro mého keltu záda. Co zase? To by šlo. Tak zabiju tady ty Kirintory. Tady mi nikdo poroučet nebude. Chci slyšet a naslouchat. Špek chce slyšet a jo, ježi, já přišel vlastně o dva špeky, no tak to docela bolelo. Špeky, já bych tomu řekl. Sšitý maso, sšitý kusy masa, sšitý kusy lidských těl. Já bych to ještě nazval trochu jinak, ale to bych musel chvíli přemýšlet. Jelikož jsem pod tlakem, tak to asi nebude. Slyšet a neslouchat. Máme tady cívka. A jedem, vidíte? To je partička keltu zát s tím. Ježíš, dokonce tady jsou ty bedinky, ty bych mohl zničit a něco z toho mít. V Kirintor chovali tato zvířata v zajetí pro studijní účely. Tak to zničte. Kdyby se nám povedlo osvobodit je, způsobila by našim nepřátelům spoustu nepříjemností. Jo, tak to uděláme, tak dělej. Jenomže já bych dřív zabil tady ty. Než osvobodil. Konečně. Dobře. No nic moc teda, ale jako nebudu si nic nalhávat, ale tady ten kamenný golem je, no není špatný, není. Má velkou zbroj. Co zase? Každý kamenný golem se hodí. A navíc není nemrtvý, můžu s ním doběhnout k tady tomu Arkanistr. Kanistr, to mi něco říká. Ano, když potřebujete, když vám dojde třeba benzín a po cestě si potřebujete dolejt, nebo a potřebujete samozřejmě benzín a máte u sebe kanistr, tak to je přesně tady ten kouzelník. Ten tam
Ten tam funguje jako takový kanistr. To by šlo. Pro tady tu studánku, nebo co to je, pro tady ten krystal. Takže to je kanistr pro krystal, který dlouho nevydrží, protože ho za chvíli zabiju. To by mělo dát rozum samozřejmě, i když mě tam takový hladiny, že z toho jde hlava kolem, tak to vůbec nevadí, protože za chvíli zemře poctivou smrtí. Provez výzkum mrazivého dechu. Já myslím, že mrazivý dech zatím nepotřebuju. I když každý člověk by chtěl určitě mít mrazivý dech. Mluv, hlupáku. Konečně. To by šlo. Když to není dech jako ze stoky, ale to nevadí. Konečně. Nevadí. Proč říkám furt to slovo nevadí? To je tak idiotský slovo. Ježišmarja, kolik toho ta tam je? Tady mi nikdo poroučet nebude. Tvá bolest se stane legendou. Do boje! Vidíte, nějak mi to tady drtěj. Co zase? Dávej si pozor. Tady mi nikdo poroučet nebude. Jménem krále ličů. Jménem krále ličů. Mluv, hlupáku. Dokonce vypadá, že to i přežiju. Co zase? Tady ten útok se mi velice vydařil. No, doufám, že nepřijde útok tady, kudy by měl jít, jedině tudy. Kde mám mýho kameňáka druhýho? Kameňáku, dám ti cívku, nedám ti cívku. A ty máš vlastně manu. Kameňák se nezdá. Mám rád své kameňáky. Virm a dva pavouci, už tam leďte. Potřebuji vaši pomoc. Ne, můj kameňák! Kameňáku, běž si zakempit. Konečně. Tvá bolest se stane legendou. Tady mi nikdo poroučet nebude. Víte? Už mě tamhle začíná štvát. Mluv, hlupáku. Cívku na něj. Co zase? Ne, cívku rychle, nemám manu. Můj pavouk. A už jste tady konečně, i s akolitou. No, akolito, seš tady včas, protože budu potřebovat důl. Ježiši, kde se tady vzali modrý svině? Rychle pryč. Kameňáku, budeme tě potřebovat v bázi. Konečně. Tak. Dnešní díl bude kratší, protože mě bolí hlasivky. Což je docela blbá vymluva. Myslím, že jste tohle snad ještě neslyšeli. On tady zůstal můj lič. Jistě. To zní logicky. Jistě. Jaká ostuda, ličů. To zní logicky. To zní logicky. Jistě. Jistě. To zní logicky. Jistě. No, vidíte. Lič jim vleze pěkně do zad. Mluv, hlupáku. Konečně. Neschopnosti jsou těžké. Co zase? Mluv, hlupáku. No, přišel jsem o kameňáka, což mě velice mrzí. Ale můžu jít zase do útoku. A tenhle útok vykonám v příštím díle. Samozřejmě je to krátký díl, ale já to uznávám. Nechť se plamen rozhoří. Ale ještě jo. Jdeme do toho. Když slyším liče, jak říká, nech se plamen rozhoří, tak můj plamen se rozhořel i v srdci. A jsem najednou bojechtivý. Takže to rozhodně mění situaci. Bojechtivost je důležitá vlastnost. I když bojechtivost, no nevím. Možná je to bojehravost, nebo jak bych to řekl. Možná je to závislost. No to snad ne, závislost ne, to nebude závislost. Závislost hraní na počítači to nebude. Každopádně máme tady vrazivýho Virma, který už je třetí v pořadí. A já si tady za chvíli vyzkoumám výzkum mrazivého dechu. Kdo z vás by nechtěl mít mrazivý dech, což už jsem samozřejmě jednou říkal. Mluv, ne, říkal, ale říkal. Víte, už tady mi nejde ani mluvit. Nikdo poroučet nebude.
Naučit se smlouvu se smrtí. Konečně mám smlouvu se smrtí. Je čas využít smlouvu se smrtí. Ale můžu to udělat jenom se svýma. To by šlo. Konečně. A konečně. Tvá bolest se stane legendou. Víte to? Je čas udělat trochu mrtvol. Za chvíli. A je čas mrtvoli! Co pak má strávy? Rozkazy? Ano. Mě dokonce healuje, no tak to je vynikající. No vidíte to, přesně potřeboval bych katapulty. Aspoň tři. Dokonce tady mám důl, 23 tisícovej důl. 23 tisíc goldů. No ne, no, z těch, kdo z vás to má, že jo, dneska 23 tisíc. No. Jirka má víc, ale, takže jako, to je určitě jasný. Tak, naučit se mrazivou zbroj. Tady mi nikdo poroučet nemůže. Divil bych se, kdyby mi to chtěl někdo poroučet, ale Artas to určitě nebude, protože ten poslouchá krále ličů. A já poslouchám taky krále ličů. Ne, já neposlouchám krále ličů, nevím přesně koho mám poslouchat. Myslím, že to je nějaký ten démon, nějaký ten hnusák, nevím přesně kdo. Naše vojska jsou napadena. Liči, rychle bak. Co zase? Už něco zničené jako budou, oni furt tady běhají a kosej a... Naše vojska jsou napadena. Tak, konečně přestanou vyrábět, díky mrazivým virmům. Oni zamrazejí budovu normálně. A jejich produkce se zmrazí. Katapulty už tam jdou. A. Pro mě to je prostě báseň. Modrý neútočej a já budu za chvíli za první části tohoto labirintu. Vidíte, pošlu Virmy a oni ho zlikvidujou. Virm tam dolítne a je po něm. Myslím, že by ho to nemělo rychle zabít, Virma. I když jim budu muset dát trochu cívek. Takže já se s váma loučím. A těšte se na další díl. Kde už budu mít hlasivky normální. A doufám, že si je nezničím jako dneska. Takže se mějte, zdar!